Historie českého zločinu. Díl 140. Černá vdova. Komentuje profesor Jiří Strauss, soudní znalec z oboru biomechanika. Ahoj, jak šli dneska v noci kšefty? Nic moc. Pár chlapů přišlo na striptýz, ale na privátech šlo jen pár. A stálí zákazníci? Za noc dva. Slabej průměr. A co manžel? Pořád mu nevadí, co děláš? Prosím tě, vůbec. Akorát ho to rajcuje. Na svatební cestě nechtěl dělat nic jinýho, je odpornej. Ale zvládla jsem si tam vydělat docela slušný prachy bokem, když spal. No, s jedním postarším chlápkem z Rakouska, co tam byl se ženou. Nic netušil? Ten, vždyť je to skoro dědek. Večer si bere prášky na spaní a pak chrní až do rána. Nemůžu ho vystát. Starej, nechutnej chlap. Co jsi čekala? Vždyť jsi zhobrala jen kvůli prachům. Máš, co si chtěla? No jo, ale už aby byl rozvod a já schrábla peníze. Vždyť jste měli svatbu před měsícem. Potřebuju se ho zbavit. Nutně. Tohle byl účelovej sňatek. Ne kvůli němu, ale kvůli tomu, co vlastní. Všikla by se nějaká nehoda. Docela chlastá. Tak by se mu mohlo něco stát, ne? Ty seš teda hustá. No vážně, neznáš nikoho. I jako vdova bych jeho byt zdědila celý. Lepší než rozvod. Prodám ho a budou prachy. Tak to budeš muset ještě minimálně půl roku počkat. Pár měsíců po svatbě by to bylo asi nápadný. Škoda. Ale plánovat můžu už teď, ne? Tak co? Měla bys nikoho? Zaplatila bych 100 tisíc a tobě bych taky nezůstala dlužná. Počkej. Tady máš zálohu. To není špatný začátek. No, o někom bych možná věděla. Tento díl Historie českého zločinu se bude týkat na kriminalistické poměry poměrně nedávného případu, a proto jsme se rozhodli změnit místo, čas i jména hlavních aktérů. Náš příběh se odehrál v roce 2007 v Olomouci. Pouhý měsíc po svatbě 22-letá Nikol Martináková začala plánovat vraždu svého manžela Jakuba Martináka. Chtěla přijít k rychlému dědictví. Vrahy jí sehnala její kamarádka, 19-letá Lea Brázdová, se kterou pracovala v jednom olomouckém pánském podniku. Nikol jako společnice a Lea jako striptérka. Manžel Brázdové byl do plánované vraždy zasvěcen a s vidinou snadného podílu na zisku kontaktoval svého kamaráda, Ukrajince Ivana Kravčenka, který se v Čechách živil jako dělník na stavbě. Kravčenko souhlasil, že Martináka zabije, a dohodli se na převzetí odměny. Všichni čtyři pak začali pečlivě plánovat vraždu Jakuba Martináka. Musí to vypadat jako nehoda. Jak to sdělat? Schodíme ho z lávky pro chodce, co je na silnici u Brněnský. Ah, Nikol ho předtím opije, abys s ním neměl tolik práce. Já tam budu s tebou, kdybys potřeboval s něčím píchnout. To dobrý plán, ty kámoš. A děni. Prachy vyzvednem zítra. Nikola nabídla za celou akci 100 tisíc. Máme prachy vyzvednout v úschovně na nádraží a předat Kravčenkovi. A proč je nepředá sama? Chce u toho být co nejméně, kdyby to náhodou začala vyšetřovat policie. Nás má jako prostředníky a platí nás za to. No, a kde jsou ty prachy? No někde tady. Skříňka číslo 36. Tak hledej. 21, 22, 23... 34, 30, 36, tady. Fajn. Jsou tam. Hezký balíček. Mělo by tam být 100 litrů. Vem si z nich 20 a 80 dáme Kravčenkovi. Tomu chceš dát jen 80? Prosím tě, Nikol to tak chce. A Kravčenko by to udělal i za polovinu. Akce proběhla 27. června 2007. 11 měsíců po svatbě Nikol a Jakuba Martinákových.
Nicole nejdříve pozvala svého manžela do baru. Kluci už jsou připravení u lávky. Kdy ti mužiček dorazí? Za chvíli by tu měl bejt. Tak to nepodělej. A hlavně žádný svědci. Neboj. Hele, už jde. Tak já mi pa. Ahoj, má krásná ženo. Třeba pěkný bar si vybrala. Nazdár. Dlouho jsme nezachlastali, ale koukám, že už si začal dřít. Ale jenom trošinku. Nebudu přece svoji manželku zanedbávat. Dvě vodky, tady, na nás. Až se napijeme, tak bychom mohli někam do soukromí, co? Dej pokoj, chlastej. No co, vzal jsem si profesionálku. A kde nic, tak tu nic. Nebudu si tahat práci domů, ne? No. Ale když na mě budeš hodnej, tak možná ještě dneska někam zajdem. No tak to si nechám líbit. Tady to máte. Jo, děkuju, krasavice. Tak na nás. Ještě dvě vodky. Jasně, hrnto sem. Kam jdeme? To je překvapení, miláčku. Jo, tak překvapení, no tak to si nechám líbit. Nech to. Nešáhej na mě a pojď. Já už dup. Počkej na mě. Co je? Musím se vyčurat. Už si děláš srandu. Tady na hlavní ulici? No, je to ne. No jo, já už jdu. Co stojíš? Už jsme tady. Co? Tady? Na mostě? Co jako chceš dělat? Dobrý večer. No, dobrý, co chcete? Ne tam. Dám ti jednu do palice. Dobře, Ivane. Nechce mě volovec, přijáte. To máš Je v bezvědomí. To stačí. Otáhněte ho k zábradlí a ty, Nicole, bacha na huta, aby žádný neprojíždělo pod mostem. Huta, hej, pomoz mi. To je těžké. Nic nejede. Můžete ho hodit dolů. Tak radši. Raz, dva, tři. Upsta. Das vidania. A je to. To bychom měli. Vy pitomci! Schodili jste ho do odstavného pruhu. Měl dopadnout na silnici, aby ho přejelo auto. Sakra! No to mi špatně vyměřili. Určitě ho zabil ten pád. Ne. Nehybá se. To doufám. Tak mizíme. Dělejte! Městská policie, strážmistr Kudrná, dobrý večer. Vy jste nás volal? Ano. Tady leží ten chlap. Uviděl jsem ho, když jsem projížděl kolem taxíkem. Je asi hodně opilej, nedaří se mu vstát a já měl strach, že ho tu u silnice něco srazí. Střídavě je vzhůru a usíná. Haló, pane, slyšíte mě? Haló, pane, vy jste něco pil? Zkuste se postavit. Počkejte, sakra, vždyť je tady krev, on krvácí. Jo, tak toho jsem si předtím nevšiml, je tu tma. Krvácí z úst, asi ho srazilo auto. Zavolám záchranku. Jakub Martinák utrpěl mnohočetná vnitřní zranění s masivním krvácením do dutiny hrudní a břišní. Byl ve vážném stavu převezen do oblastní nemocnice, kde krátce po převozu svým zraněním podlehl. Zpočátku nic nenasvědčovalo tomu, že se jednalo o násilný trestný čin. Zranění odpovídalo pádu z výšky a tak byl případ vyšetřován jako nešťastná náhoda. Jasno v celé situaci udělala až pitva, při které lékař odhalil obraná zranění a zranění způsobená útokem jiné osoby.
Případ převzala kriminální policie a začala ho vyšetřovat jako vraždu. Major Mastný, kriminálka. Děkuji, že jste si udělal čas, strážmistře Kudrno. To je přece samozřejmost. Tohle je moje kolegyně, policejní psycholožka Dáša Okrouhlá. Je v kontaktu s manželkou oběti. Dobrý den. Dobrý den. Ten muž podle všeho spadl z téhle lávky pro pěší dolů na silnici. Rozhodl jsem se udělat takovou malou rekonstrukci z místa činu. A proto jsem pozval vás a tady svědka pana Tomečka, co kolem projížděl taxíkem. Ano, jistě, s panem Tomečkem se známe. Pomáhal mi pana Martináka ošetřit. Potřebujeme přesně zjistit, na jakém místě a v jaké poloze ten muž ležel, když jste ho našel. Když jsem přijel, ležel přesně tamhle, jak je ta krvavá skvrna. Tam měl hlavu. A v jaké poloze ležel? Na zádech, mírně natočený na pravý bok a hlavu měl směrem k mostu, ze kterého spadnul. Za tu hlavu se držel a občas se snažil vstát, ale nedařilo se mu to. A když jste přijel na místo vy, strážmistře Kučero, byl muž ve stejné poloze? Ano, byl. Nakreslil jsem vám plánek polohy těla tady. Děkuji, to nám určitě pomůže. A myslíte si, že je pravděpodobné, že by po dopadu na zem byl schopen změnit polohu těla? Myslím, že ne. Nebyl při plném vědomí. Podívejte se na zem. Všude tu leží malé úlomky plastů. To bude asi z toho rámu billboardu, který visí nahoře na mostě. No jo, těsně pod zábradlím. A přímo nad místem dopadu těla. Mohli se odlomit, když padal. Nebo když ho někdo strčil dolů. Nahoře na zábradlí je krev a tady na chodníku taky. Pošlu sem techniky, ať to tu projdou a nafotí. Třeba ještě něco zjistíme. Také zažádáme o biomechanický posud. Byl jsem požádán o vypracování biomechanického znaleckého posudku k případu. Při znaleckém zkoumání se variovaly různé možnosti pádu, a to jednak spontánní přepadnutí přes hranu lávky, sebevražedný skok poškozeného nebo působení vnější síly druhé osoby. Poloha těla byla velmi dobře a přesně změřena a zakreslena policií, byl vytvořen náčrtek konečné polohy těla. Poškozený ležel na zádech, hlavou směrem k lávce. Hlava byla 90 cm od svislice pádu těla, což je pomyslná svislá přímka spuštěná z místa pádu. Výška mostu až k zábradlí byla něco málo přes 6,5 metru. Pád těla poškozeného z hlediska biomechaniky jsem vyhodnotil jako vysunutí těla po zábradlí na lávce, hlavou napřed a po překročení vnější hrany zábradlí došlo k pádu těla se sílovým impulzem, který tělu udělil rotaci a horizontální složku rychlosti. Tyto všechny poznatky, včetně výšky a váhy oběti, jsem využil k výpočtu možných variant pádu, a jako nejpravděpodobnější se jevilo působení vnější síly, tedy poškozeného někdo strčil. Tak jak je? Konečně klid. Jakub byl jak obtížný hmyz. Chvilku mi zatrnulo, když jsem viděla, jak ho odváží záchranka, ale pak mi volali z nemocnice, že umřel. Naštěstí. Víš, jak jsem se musela hlídat, abych se neradovala na hlas? To je mi jasný. A byli za tebou policajti? Jo, včera přišla nějaká policejní psycholožka. Ptala se na něco? Ne, prej se ještě ozvou. Ale říkala, že to vyšetřujou jako nešťastnou náhodu. Tak dobrý, ne? Asi to všechno klaplo. Paráda! Ahoj, průser. Byli jsme se podívat u lávky a... Jsou tam všude policajti, úplně všude. Cože? Jo. Mají tam natažený policejní pásky. Fotí si to tam, přeměřujou, sbírají vzorky. To není dobrý. No prdele, co když něco najdou? U nás na Ukrajině říkáme, policajti, když se do něčeho opřou, tak vždycky něco najdou, mám blbý tušení. Martináková, prosím. Ano. Dobře. Přijdu tam. Kdo to byl? Policie. Mám jít zítra k výslechu. To už není sranda. Zavždyť se nenechám. Beru prachy. Mizím na letiště. Ivane,
Nemůžeš nás v tom nechat. Hele, každý jsme v tom odteď sám za sebe. U nás na Ukrajině říkáme, zdrhej, dokud můžeš. Paní Martináková, objevily se nové skutečnosti v případě úmrtí vašeho muže. Vyšetřujeme to teď jako vraždu. Aha. Nevypadáte překvapeně. Napadá vás důvod, proč by ho chtěl někdo zabít? Ne. Kdy jste se s manželem viděla naposledy? Ten den, co se to stalo. Byli jsme v baru a pili jsme. A jak často jste se stýkali? Máme informace, že jste s manželem nežila. Odstěhovala jste se brzy po svatbě. To jo, ale zůstali jsme kamarádi. To jste chodili takhle běžně spolu popíjet? Jo, občas. Pozval mě, tak jsem šla za Dáčou. Podle vyjádření jeho kolegy z práce, mu to odpoledne před vraždou váš muž říkal, cituji, ta kurva mě dneska tahá někam do baru, celý den mě uhání. Po půl roce si na mě zase vzpomněla, asi potřebuje prachy. To nevypovídá nic o dobrých vztazích mezi vámi. A na schůzku vás podle všeho nezval on. Všechno jste iniciovala vy. Proč? To je hajzl. Tak jak to tedy bylo? Ježiši, to je jedno přece ne. Zachlastali jsme a hotovo. Co furt řešíte? Vraždu vašeho muže, ze které jste podezřela. Já nikoho nezabila. Tak jsem vyslechla tu Martinákovou. Mm-hmm. Žili s manželem odděleně. A představ si, že se od něj odstěhovala už měsíc po svatbě. A proč? Prý ji přestal bavit. A taky si našla někoho jiného. Dělalo to na mě dojem, že jí doslova v životě překážel. Takže se ho mohla chtít zbavit i kvůli dědictví. Asi tak. K vraždě se nepřiznala, ale podle psychologického posudku trpí disociální poruchou osobnosti. Je chladná a není schopná hlubšího citu a empatie. Ale zároveň špatně ovládá emoce a je hodně popudlivá. Lidi bere jako věci a zajímá jí jen vlastní prospěch. Je takový člověk schopen i zabít? Ano, a bez větších emocí. I když si myslím, že ona ho asi nezabila. Ale mohla si na tu vraždu někoho objednat. Peníze na to má. Jako prostitutka vydělává dost. Já jsem zase pátral v tom baru, kde Martináka viděli pár hodin před vraždou. Barman mi potvrdil, že tam s ním byla jeho žena. Oba je prý dobře zná. Martináková ho dost podporovala v pití, což obvykle nikdy předtím nedělala, jindy mu spíš nadávala, že chlastá. Zhruba v půl druhé v noci spolu odešli a už se nevrátili. A ve dvě už ležel polomrtvý pod lávkou. Navíc mi řekl, že těsně předtím tam s Martinákovou seděla nějaká Lea. Často ji tam spolu vídal. Pracují prý v nedalekém nočním podniku. Tak si ji pozveme, ne? Paní Brazdová, jak moc jste si blízké s paní Martinákovou? Jsme kamarádky. Zmínila se vám někdy, že by se chtěla zbavit manžela? Nevím, nic takového neříkala. Víte, máme svědky, kteří vás dvě viděli spolu v baru večer před vraždou pana Martináka. Prý jste něco důležitého řešili. Bylo to jen pár hodin předtím, než pan Martinák spadl z lávky. A náhoda to nebyla, na to už máme důkazy. Potkali jsme se tam náhodou. Máme výpis SMS zpráv z mobilu Nikol Martinákové, takže víme, že jste si v den smrti pana Martináka psali. Mám vám to přečíst? Například, sejdeme se v baru, musíme doladit detaily. O jaké detaily k doladění šlo? Paní Brazdová, jste podezřelá z vraždy a je ve vašem vlastním zájmu, abyste spolupracovala. Já a z vraždy? Já přece nic neudělala. Tak jak to bylo? No, víte, Nikol ho nesnášela. Vzala si ho jen kvůli prachům a bytu. Pár týdnů po svatbě za mnou přišla, jakože už ho nesnese a že se ho chce zbavit. Napořád. Aby jako všechno zdědila. Jak jste reagovala? Vlastně
Nijak. A ona furt, jestli o někom nevím, kdo by to udělal, že prej zaplatí. Kolik nabídla? 100 litrů. Pomohla jste jí? Já o tom řekla manželovi, no a ten sehnal jednoho Ukrajince. Vlastně jsem neudělala nic špatného, že ne? Jen jsem jí seznámila s jedním naším kamarádem. S Ivanem Kravčenkem? Jak to víte? V den vraždy mu paní Martináková volala, mám výpis jejich hovorů. Jak ta samotná vražda proběhla? To já nevím. Vůbec jsem nevěděla, že to chtějí udělat ten večer. A váš manžel u vraždy byl? Jo, ale on ho nezabil. Jak to víte? Říkal mi to. Paní Brazdová, ještě poslední otázka. Přijala jste nějaké peníze za spoluúčast na vraždě pana Martináka? Ne, nepřijala. Hleďte se, nic mi nehrozí, že jo? Vždyť jsem nic neudělala, jen jsem seznámila spolu pár lidí, to přece není trestný čin, ne? Nájemná vražda je těžký trestný čin a vy jste se na ní podílela tím, že jste pomáhala sehnat vrahy. Je mi líto, paní Brázdová. Víme, že jste byl na místě činu, pane Brázdo. Potvrdila nám to vaše žena. To je ale kráva. Takhle mě prásknout. A přitom to všechno naplánovali ty dvě? Já ale nikoho nezabil. Všechno udělal Kravčenko. Dokonce z těch peněz jsem neviděl ani korunu. Všechno zbalila Lea. A víte, co je nejhorší? Je jí 19 a mě 52. No, otázka je, kdy se bude chtít zbavit ona mě. No, moment. Teď ona to už vlastně udělala, když mě napráskala. A já půjdu sedět. To jsou mrchy. Poslal jsem zásahovku ke Kravčenkovi domů, ale nebyl tam. Jeho byt jsme sledovali bez výsledku. V práci se prý už taky pár dní neukázal. Tak jsem projel všechno možné a máme záznam z pasové kontroly na letišti. Předevčírem odletěl na Ukrajinu. A sakra, tak to je špatný. Vrah vzal roha. To se nám všechno dost komplikuje. To jo. Ale aspoň ti Brázdovi se přiznali. Nečekal jsem, že to půjde tak rychle. Jsou to lidi, kteří necítí vinu a nemají výčitky svědomí. Když se přiznávají k podílu na vraždě, tak mají úplně stejný pocit, jako by se přiznávali, že ukradli v obchodě sušenky. Teď ještě, aby se nám přiznala ta Martináková. Nikol Martináková se také brzy přiznala, že si za úplatu 100 000 korun objednala vraždu svého o 30 let staršího manžela Jakuba Martináka. Přiznala, že důvodem bylo dědictví, včetně bytu, který chtěla prodat a získat tak peníze. Rok a půl po vraždě byly u vrchního soudu v Olomouci vyneseny rozsudky. Nikola Martináková a Pavel Brázda byli odsouzeni za nájemnou vraždu ke 14 letům odnětí svobody. Lea Brázdová ke 12 letům vězení. Kravčenko, který uprchl za hranice, je stíhán na Ukrajině. Odsouzení se domáhali zrušení rozsudku a vrácení věci krajskému soudu. Olomoucký vrchní soud však žádné z jejich argumentů neakceptoval a poukazoval na to, že se jednalo o nájemnou vraždu, tedy čin vysoce společensky nebezpečný, a doplnil, že důkazy vinu všech obžalovaných spolehlivě prokazují.